Dobrý den, jsem rád, že se opět po týdnu vidíme u Expressu města Hradce Králové. Pojďme se společně podívat na to, co se děje u nás ve městě. Hradečtí zastupitelé schválili dohodu města a stavbařů o navýšení ceny nové multifunkční arény. Ta pomalinku v Salonu republiky roste a hotová má být v příštím roce. Místo původních 568 milionů korun vyjde město o 59 milionů korun dráž. Dodavatelé požadovali navýšení ceny kvůli podražení stavebních materiálů a energií. Nakonec se podařilo najít podmínky, na které přistoupily obě strany. To jednání bylo opravdu tvrdé, ale myslím si, že bylo férové s obou stran. Každopádně my jsme do něj vstupovali s určitými požadavky a beru za velký úspěch, že se nám podařilo všechny tyto požadavky vlastně naplnit a prosadit do toho finálního znění té smlouvy. Navíc tedy dodavatel celé stavby zbourá starou tribunu, místo které vzniknou další parkovací místa. Parkoviště vybaví dobíjecími stanicemi pro elektromobily, vybuduje šatny pro mládežnické oddíly a vyšší bude i počet míst k sezení. Z původních 8 000 jich bude 9 300. Jsem rád, že zastupitelstvo schválilo tuto dohodu, protože, jak již tady mnohokrát zaznělo, je ta dohoda je vyvážená, vyhovuje požadavkům, řeknu, dodavatele a myslím si, že z velké části vyhovuje i městu Hradec Králové. Stavba zatím běží dle harmonogramu a nyní na staveništi budují dělníci tribuny. Součástí nové dohody je prodloužení termínu dokončení stavby o 2 měsíce. Stadion by tak první návštěvníky mohl přivítat na konci června příštího roku. Město za něj zaplatí 627 milionů korun. Patrik Andejsek, Televize V1. Hradec Králové bude o prázdninách patřit dětem, které opět budou soutěžit se Lvem Gustíkem. Kampaň, která začne 30. června, provede soutěžící zajímavými místy ve městě. Vytáhne je do okolní přírody, vezme je na nejrůznější hřiště či koupaliště a pozve i do širšího okolí Hradce. Děti budou hledat kešky a sbírat samolepky, za to pak získají nejrůznější ceny. Do tohoto pátku 1.7. se koná ve městě 27. ročník Mezinárodního divadelního festivalu Regiony. Ten během jednoho týdne nabídne v Salonu republiky více než 300 představení, koncertů nebo besed. Tématem letošního ročníku Regionu je regenerace. Organizátoři chtějí podle svých slov totiž nabídnout divákům návod, jak v náročném období zregenerovat. Po necelých 2 letech se veřejnosti poprvé otevřela odlehčovací služba Honkova v Hradci Králové. Je zde místo pro 35 klientů. Nebude se však jednat o dlouhodobé ubytování. Jde o službu, která má především ulehčit rodinám, které se denně starají o své blízké a chtějí si alespoň na pár dnů odpočinout nebo jet na dovolenou. Je to služba na týdny či měsíce. Rozhodně tady někdo nemůže být roky, ale nejčastěji to bude na několik týdnů. Až 3 měsíce. Máme 20 pokojů, 5 jednolůžkových, zbytek jsou dvoulůžkové pokoje s tím, že 4 dvoulůžkové pokoje, tedy 8 lůžek, slouží pro zcela imobilní klienty. Je zde například závěsný systém pro přemysťování nepohyblivých osob nebo speciální vana, která stála 500 000 korun. Během té výstavby se nám podařilo získat dotaci 47 milionů, takže celková cena se pohybuje někde okolo 120 milionů. Zájemci o tuto službu musí vyplnit žádost, která je na webových stránkách sociálních služeb Hradec Králové. Z dnešního Expressu je to vše, přeji hezký zbytek dne a za týden opět na viděnou.